Zdravím vás, přátelé noví i staří. Sněhové klání začíná. Kdo pak byl hodný a kdo pak zlobil, Santa nás zase napíná. Santa Braum, jak se... Ale to ne! Ten tedy pořádně nakoupil. Najde se teď někdo, kdo by ho zastoupil. A hele, vždyť je to Poppy. Spojenec krále porů. Zachrání sněhové klání ve svém skvostném úboru. No páni, a tohle je Jinx, jestli se nepletu. Ty bys mohla být Santa v tom svém svátečním kompletu. Pozor, co to bylo? Kdo se tu za Santu vydává? No počkat, to je Draven. Vy jste v soupisce oba dva. Nekrm toho pora. Ta věž musí stát. A vy jste zlobiví Santové. Vás měl bych se bát. Dobrá práce, Poppy. Jen je drž stranou. I ty nejlepší úmysly jsou někdy za hranou. Tohle sněhové klání jen na jedno se ptám. Jsi hodný či zlý? Vyber si a uvidíš sám. Ať už chceš mír či vyvolat hádku, můžeš být svůj nejlepší Santa během letošních svátků.